Takže ahoj lidi, tady Xmariak, vítám vás u nového videa z Shakes and Fidget, už pátý díl a akorát jsem to tady zapnul, velikonoční pondělí 14.45 a zrovna tady máme souboj z cechu, tak na to koukneme, jak to dopadlo a vrhneme se do hry. Takže tady jsem já přesně a uvidíme, jestli je rozsekáme nebo ne. Máme tady ještě jednoho kolegu, který je 227 level, novej člen našeho cechu, tak uvidíme, jestli to potahá. A měli tam ještě jednoho slepýho patola, který nás sejmul. OK. Já jsem vypnul zvuk, aby to neskákalo, nerušilo. Už to tady zapnu. A můžete vidět level 132. OK, proč to tak řve, bro? Jo, to je lepší, to je lepší. Měl jsem si hlídku. Mezinárodní svět 55? Tento pátek v 16 hodin, holy shit. Napište mi určitě do komentářů, jestli máte v plánu začít na novém světě. Já to asi neplánuju, mně stačí tahle postava. Jsem rád, že tady tu stihnu každý den jakž takž uklikat. Takže asi nebudu začínat na tomto světě. A jinak jsem se chtěl vyjádřit k chytrolínům, který píšou do komentáře nonstop nějaký moudra. Já to hraju pro zábavu, jsem na začátku, neklikám to každý den 17 hodin jako ty. Už 4 roky v kuse, takže soustřeď se na svoji postavu, dobíj si svoje houbičky a koukej, dej like, odběr, ale moudra, moudra do komentáře nepsat. Lehnout a ležet. 60% životů a ještě 1 hodina a 10 minut do toho, ale můžeme na to asi hned vlítnout, co by ne. Jsem tady akorát na bossovi, takže let's go. Let's go, Jin. Toho bychom měli sejmout. Kolik nám zůstane? 324. O, rukavice. Tak, vybereme si, bohužel, tady tyhle ty nemám moc dobrý. Výhoda šance na při útěk ze souboru o 20%. Snižuje poskožení neprovedený útěk. 20% na šance po úspěšné útěku. To jsem si nevybral moc dobře, no. To prostě nepadly mi nějak moc dobrý tady. Tak uvidíme, co tady ty třetí. Šance na nalezení epických dveří. Když je poškodení způsobené příště jenom o 25%. To určitě ne. Objeví se méně prokletých dveří. Šance na prokletí boji. Méně prokletých dveří. A šance na nalezení odemčených dveří. Možná tohle. 4 klíče mám, no. A co je epický dveře? Ty vole, to je v prdeli. Tady zase není vůbec nic dobrýho, kámo. Asi tohle vemu, to mě nejmín jako uškodí. Asi takhle, no. A jedem dál. Uvidíme, jestli zvládnem dojít až k tomu. Předpokládám, že ne. Už máme jenom hodinu. Ale možná to můžu nakoupit za houby, co vy na to? Dejte like, jestli to mám koupit. A uvidíte, jak se rozhodnu, aniž bych věděl, kolik tam je lajků. Protože věřím, že věrní Shakes and Fidget sledovači dávají lajky. Dejte like. Mnoho živých by zasloužilo. Útěk musí padnout. Yes. Krása. Ne, past nesnáším kam. No, útěk. Nice. Útěk. To bylo jasný, že už nemůže být. Do píči, už jsme v prdeli, bro. Radši útěk, pro jistotu. Otevřené dveře, krása. Pojď mi. 43 tisíc, okáčko. Čelíš svému. Útěk. Nice. Ne, proč past? Medvědi nejsou. Ty vole, to je v píči. Tak to je KO, no. Tohle místo je dočista neproletěla tak teď náhod. Klíč k úspěchu spočívá v dobrém směnném obchodu. Uj. Jako já jsem na hit, kámo, já jsem na hit. Ještě jednu houbu. Ještě jednu. Ne! Ne! To je v píči. Tak to jsme úplně promrdali houby.
Já jsem chtěl najít tu náplast za 3 klíče. To jsme vůbec neodhadli dobře. My bad. Něco těžkého tupě dopadlo na zem. Zdá se, že tu někdo extrémně zlomyslný nastražil problematické pasti. To vůbec nedopadlo dobře podle mých představ. Nebude to procházka růžovým sadem. Opala, cupala! No, krása. Něco dobrýho, živote. Tyhle stěny... Ukáž? Very nice, kámo, i s drahokamem. Super, kámo, oslava. A tady? Tady na všechno... Nic moc. Nic moc, tady to je špatný určitě. Nevím, jestli jsem dneska už splachoval. Dneska jsem asi ještě nic nesplachoval, tak to můžem poslat. OK, je to plný. Co tady to? Nic, takže rozebrat. A spláchnem si pro radost. Oh, very, very bad, bro. Very, very bad, bro. Co tady to? Tady to taky na hovno. To můžeme taky rozebrat určitě. Hop. Co tady tohle? To je dobrý na prodej. A jinak mám tady tuhletu zbraň, no. Nevím, co s tady tuhletu zbraní. Samozřejmě čekám, co mi padne. A na výdrž nebo na sílu. Na sílu, kámo. Proč mi to dělají ty lidi? Proč mi dávají drahokamy na sílu? Já prostě, jako vy si stěžujete, že já nemám v, to, v těch itemech drahokamy, ale když mě padají 8 z 10 drahokamů, mi padne na sílu nebo na obratnost, tak já si je nemůžu dát, když jsou úplně k hovnu. Já tady mám prostě dobrý itemy, kámoredy, sleduj to, akorát já nemám prostě drahokam, chápeš? Já o ten drahokam, já už ho nechci výjímat, protože já tam teďka můžu vsadit drahokam, který má 200 bombu. A teďka tady šetřím na další pevnost, nevím, jestli je to správně, nebo ne. Dozvíme se, uvidíme. Určitě nějaký chytrolín v komentářích se ozve a nedám to. Aha, bojuju proti sobě. Já se nezabiju. Kámo, dokud nemám první hit, tak to nedám. Teď. A? Plus 17 na všechno. OK, bro. A nemám tam ještě ani drahokam, tak krása. Ale stojí to třikrát tolik, vole. To je, kámo, krabinátorovina. Tady to prodám, vole. No, tak jako trošku jsme se vylepšili. Kdy jsi tady ukrývali poklad? One hit wonder, OK, broky. Cítíš studený závan větru. One hita. A proč tady není truhla? Všechno se tu zdá být prokleté. Proč tady není truhla? Kam potřebuju? Holy blow. OK. Dá se pracovat. Kudy? Levý, pravý, levý, pravý. Na útěk. Už bude možná pozdě. Prosím, životy. Aj. Výdrž, kámo. Ty píčo, kdyby to byla inteligenční zbraň. Holy moly, makarony. Holy moly, makarony. Kámo, kdyby tady to byla inteligenční zbraň, tak jsem hotovej. Tady to taky, potřebuju tady udělat tu díru na drahokam. A jsem krásnej. Tady taky nemám díry na drahokam. A tady to je na 3, asi si dám tyhle, ne? Ty budou nejlepší. Tady taky no, ale není díra na drahokam prostě. Za 25 hub. Tady to taky no, ale mně přijde, že tady to je lepší, protože mám, tam mám tady ten smaragd a mám to za 380 tvoje inteligence. Kam mám moc hoven u sebe, moc hoven. Co s nima mám prosím vyrobit? Holy moly macaron. Makaroni. Makarony. Makarony si uděláme. Tady to asi prodám, bro.
nevím, co tady mám vyvádět s tím. Nevím, co tady mám stále vyvádět. Fuj, nešlápni. Hopa! A to mi je k ničemu, já jsem potřeboval životy. Chceš si zahrát pokr? Líp. Tohle zařízení vypadá nebezpečně. Životy. To nedáme. To nedáme. Nebo dáme? To jsme v píči. Proč nám to nedroplo jednou životy, kámo? Některá jména zůstanou zcela bez... Skurvenej. O jeden hit. Ne! Kámo, o jeden hit. Ale teď už mizí úplně. Ty vole, to mi nechcete říct, že kdybych si vzal tu náplast, která by mi healovala 10%, tak bych to dal. Asi jo, kámo, do píči. Tak tady to je unlucky, no. Tady to je unlucky, ale i tak dvakrát za tohleto, aniž bych do toho dal jedinou houbu na oživení, tak jsem se dostal až k final bossovi. Na to, že to bylo moje první legendární podzemí, jako tady ten event, tak docela OK. Jako vydělali jsme z toho balík, ale škoda, mohli jsme dvakrát sejmout malýho Voldemorta. To je škoda, to je škoda. No, já se tady nahulím. Inteligenci, to je jasný. Opa! 1000 základní atributů, let's go, to jsem přesně já, kámo. Silák. Silák. Pošlám tady do štěstí něco. A ještě do inteligenčky. Co se tady děje? OK, nájezd a obrana. Všechno top. Bohužel některý lidi tady nehrajou prostě 4 dny, no. Tak já nevím, co s ním mám dělat. Prostě musí jít svoje z cechu ven. Prostě na levelu 50, kámo, to přestane žrát. OK, tady to jenom dáme ještě šanci. Protože jsou velikonoční prázdniny, ale i tak, kámo. Na levelu 50 nemůžeš přestat hrát. Předá se k nám na levelu 40 někdo? Uvidíme. Máme tady 6 pozic na levelu 40. By mohli, kámo, když už jsem level 132. Jako majitel. Cechu. Yes, bro. Za vítězstvím. Ahoj. Inteligence, krása. Inteligence, krása. OK, tak jdem, já jdu protočit hospodu a kdyby se dělo něco zajímavého, tak vám dám vědět a ukážu vám to i ve videu. Takže jdu to protočit. Teďka se snažím točit za málo úkoly, ať mám co největší šanci na získání crazy itemu. Jinak, do komentáře mi určitě napište, kolik máte tady těchhle z těch netrpělivých hodin, to mě zajímá. Protože já jsem teďka nějaký hantil a mám jich asi... Kolik jsem to říkal? 417, no. 417. Ještě bych chtěl najít, ještě možná nějaký protočíme včera v obchodě. Tady jsi. Beru takhle klidně za 2,5 minuty a protočím to. Sice tu minutu by se dalo počkat, ale obzvlášť, když se točí video, tak je lepší to projet. Chápeš. Kam občas třeba beru ten úkol bez toho itemu, protože se mi nechce do inventáře jít řešit ten item. Klasik. Klasik Lenoch. No, za 400. Bombice. Opa, vajíčko. Zrovna jsem myslel na zvířata, kámo. Voda. A mrožou, takzvaný. Nakrmíme, kámo, bombice. Tady ten zvuk nesnáším, vždycky, když to krmíš, kámo. To je nejhorší zvuk, vole. Ale tak co se dá dělat, viď? Musíš je nakrmit, ty zvířata. Tu divou zvěř. Tady nám ještě chybí dvě maliny. Kolik, jaký tam máme? 34 všude. Tady 30 to... Tak zkusíme s tímhle těm zaútočit, to by se měli dát. Yes! 1000. 1 500 000, kámo. 1/3 za
úkol s mazlíčkama. To je krása. Co to podzemkou, zkusíme ještě tady? Co to udělá? Zatím nic moc. Zkusíme když tak pak ještě. Jsem rád, že jsi tady. Jedna houba, kámo, to se ztratí, když tak zase dokoupím. Kolik to stojí teďka? Za 2500 máš 3600 hub. Jakoby tady to, tady už se to jakoby vyplatí, protože máš víc hub, máš jakoby jednu houbu za méně než korunu. Tady, že jo, máš jakoby skoro houbu za 2 koruny. A tady máš třeba houbu za 1,8. Teda 0,85 třeba. Já jinak už jsem zjistil, i tady tuhle tu speciální, že můžeš zatáhnout za této lanko. A nemusíš dávat F5, aby ti to zmizelo. Ano, to jsem objevil až teď, že tady je lanko. Napište mi do komentářů, jestli jste to zjistili. Díky mému zjištění. Protože já jsem to, mě to zlepšilo život o 1000000%. OK, dej mi ještě přesýpací hodiny, ale i hned. Inteligence, to mi vůbec nevadí. Ale potřebuji přesýpací hodiny, jak ti říkám. Výdrž. Přesýpací hodiny, se tě prosím. On mě nedá prostě. On mě vůbec nechce nabídnout. Tady to je ikonik, kámo prstínek, tam bych chtěl. Ale prosím vás. Prosím vás. Hele! Co jsem našel? Ho. Plus 28. No tak krása. A ještě tu, takhle krásnou, vole, podprsenku. Nevadí, a je s drahokamem, tak krása. Tak si počkáme, až nám padne, vole, ten, potřebuju. Tady. Potřebuju 3 drahokamy, no, nebo 4, tady taky možná na zbraně nové, uvidíme. Ale přesýpačcí hodiny mi dej už. Já tady nebudu vejstit 80 000 hub. Hele, 24, 28. Pohoda, bro. Ale on mi je prostě nehodí. Jemu to drbe na hlavu. Opa, stovka. Vyplatilo se. 100 hodin. Za mě úspěch a ještě 10. Tak to je krásný bonus. Ještě zrovnáme do 270. A to je malá šance, že padnou. Škoro. Skoro jsem je cítil, kamaráde. O, 10. OK, beru. Beru, nezlobím se. Co ve zbrojině nám můžu ukázat? Co oni chtějí? Pásky. Pásek. Páseček. Hele, já už na to mám na vsazení slotu. 2000. Kamo, ono to hrozně stojí moc tady těch krystalů, ten slot. A na tady tom levelu se to asi ani moc nevyplatí takhle vejstit ty krystaly, protože já třeba z toho krystalu nemůžu získat moc. To padá jenom z epiku skoro, ten krystal mi přijde. Aj. OK, už mám vypřipito 10 z 10. Jak jste udělali tady ty zvířatka a takhle, no? 25, 50, to už stejně nestěnu dneska. Takže pohoda. Máme to takhle. 225 bodů. Bývá 8 hodin. Zbraň z hospody. Let's go. Takže tady tyhle si prodávám. To určitě nechci. Když mám tyhle ty dva favority. Plus 72 damage, plus 58 inteligence. Kam ona dává stejný damage a to tam ještě není ani drahokam. Hokey, brokey, nokey. OK, tak na to se podíváme, kámo, v příštím videu. Jak jsem ji udělal, jak jsem se rozhodl se zbraněm a to vám řeknu v příštím videu. No a je to tady. Touha hotova. Jaj.
mocný kouzelný svit. Co nemělo očarováno, tak to je škoda. Čau. Ale i tak padlo docela do zoubiček. Nevadí, bro. Pošlu to radši do inteligence, viď ty prachy. Ať to sype trošku. A jdeme na podzemí se podívat. Je tam! Level 134. Co tady ten? Je tam, bro! Hahaha! 138. A ještě desátej. Ty blázne, všechno jsem to posek, ale jak sekáčovina. Jak sekáč. Jak sekáč, co tady to? Prodám mám. A ještě posílám do Intelligence. A zkusíme poslední. Ty magore, co mi to padlo? Věž, odemčená věž! A jak se tam dostanu? Jak se dostanu do věže? Holy shit, macaroni. Holy macaroni. Co to je, léčící krystal? Holy moly, bro. Do tohoto podzemí vstoupil. Tak to jsem úplně jakoby zmatený, že? Ale libovec, kámo, čekuj, co nám padlo. Tak se úplně zbláznil. Mrkve 78+. Krásná práce nožiček, vole. Takže tady to vůbec nepotřebuju, když si tam budu moc dát drahokam. To určitě není dobrý. To určitě není dobrý, ne, jakože se to neplatí. No takže krásná práce. Takže boty tady mám. Nějaký lepší. Pak tady ten vpravo dole. Jinak jsem full epic, no. Ještě ta zbraň, no, epická. Tady možná. Tady tuhle si tam možná hodím. Ale mně se nelíbí tady ten štětec vymrdaný. OK, tak tady to už nedáváme. Jopa labača! Jasně, že dáváme, bro. Tady se necháme stromeček za 30 000. Prodávám jen to nejlepší. No OK, tak tady to by bylo všechno, kámo. Všechno máme ready. 137. level. We going up. A já jdu pokračovat. V dalších blázincích. A vidíme se u dalšího Shakes and Fidget videa. Nevím, jak tady to bude dlouhý. A doufám, že jste si to užili. A sledujte mě na Instagramu. Dejte odběr, dejte like na tadyto video. A vidíme se u dalšího. Pingy pongy pangy pow. Čau!